Tak, ženo moje, na ty naše stíny, na toho našeho syna. Otče, díky za křest. Matro, na zdraví. Na zdravíčko. Zdravím, no tak dobře, tak teda bez štěstíčka, zdravíčka, aby si udařilo. Na křest, ať jsou zdraví. A jsou šťastní, ať jsou hlavně zdraví děti. Na zdraví dětem. Pomalu necykejte, aby to dostali. A malý Robertko. A malý Robertek. Aby zdraví, aj Silva, aj Kristýna, aj Robert malý. Jo, já to dosáhnu. Na zdraví, ještě já. Ještě já. Děkujem. A jede, 3, 2, 1. Rači žives prečaje, me rači viskerava. Sumandeva, jo južareva. Rači žives prečaje, me rači me viskerava. Only
od nejstaršího dítěte, to je kdo? Jméno? Sylvie, dobře. Tak, Sylvie. Nachystám to tady. Mám, dobře. Vezmu spodu. Sylvie, ano, nic se nebo, jo? Asi pod bradu, jo? To poteče voda, jo? Vidíš, to je voda, nic se nebo. Sylvie, jak je křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Podržte jako čím. Perfektní, ano. V pořádku všechno? OK, dobře. Tady možná bude teď trošičku větší divadlo, protože další. Ne, já vím, co mám dělat. Klidu. Kdy bude čas na roko, bude. Sylvie, můžeš tak stranou, jo? Pojď tady na bok, jo? Počkej další dítě. Kristýna. Kristýnka, ano. Kristýno, jak je křtím? Nebo to je voda, podívej. Co to je? To je voda, jo? Můžeš pod tou rukou. Jo. A můžeš tam vložit i prst.
poteče na tvoji hlavu. Mluv tam to, neboj se. Můžeme? Dobře. Ještě jenom Kristýna, že? Kristýno, jak je křtím, neboj se. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tak učeme vlasy, počkej, učeme vlasy. Tak, dobře. A poslední je Robert. tak asi pod hlavu, jo? Protože pod hlavu se zadu, jo? Tak maminko, nebo Klotro, otoč trošičku dítě a... Jo. Počkejte, si přeskočím. Jo. Jako tak? Já nevím jak, jo? Tak ať ten placek jde pod hlavu, jo? Tak, výborně, jo? Roberte, jak je křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Kušeme hlavu. Tak jdeme. Pořádku, díky. Slava Otci, Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, až na věky věků. Amen. Tak tatínek zapalí zase druhou svíčku, pojďte. A poslední. A ještě je to vraťte se na své místo, mějte svíce rukou, odpouštíme našim viníkům a nebuď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Požehnej vás a celou rodinu dobré a živou církvu, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Prosím, můžeme sundat, cvičit můžete scháznout a já předávám rodičům, tak s vámi všechny víc potvrzeného dnešní jeden a další. My jsme vám vzali, křesťané jsme vám donesli. Děkujeme. Motři, my vám děkujeme, že jste nám pokřtili děti. Chtěla bych já s mojím druhem poděkovat za hostinu a chtěli bych vám říct, že taky děkujeme a srdečně, bylo to z lásky, bylo to ze srdce a Jsme rádi, že se vám pokřtili děti. Tady něco v životě se stalo, tak se to nepostaráte. můžete se nás spolehnout. Tak. Jak jsem to držel, víš? Takže, dětský šampus? Dětský. Máte dětský. Ona to tak má? My máme Tak, a víte na každé. My jako kmotři bychom chtěli připít na tyto děti, co se dneska chodili. Je to Kristýna, Silva a malý Robert. A aby se hodně štěstíčka, hodně zdravíčka, aby se jim v životě dařilo, aby Pán Bůh je provázel po celý jejich život. Takže na zdraví. Na zdraví. na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví, Silviko. Na zdraví. Na zdraví. Silva, na zdraví a Na zdraví. na zdraví. Na zdraví dětem. A to zdraví. Jste zdravé děti, Děti a to zdraví. ty moje vnoučata a jste zdravé. Tak. Na zdraví. I обрізняцька руба летить на патя, ти шай лет патя, і мануші
deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, i oblíďanská ruba ledevle na paťa, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna. Achilo corcoro y saroda chavoro, achilo corcoro y saroda chavoro. Deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, i oblíďanská ruba ledevle na paťa, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, i oblíďanská ruba deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, i deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, i oblíďanská ruba ledevle na paťa, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, deixai-lhes paťána, i manuše mudárna. Deixai-lhes paťána, i manuše mudárna, deixai-lhes paťána. Já mám ten dojem, že tě znám, skoč mi na ten forek, jsem tu sám, dík diskotéce, poznáme se přece, už tomu věřit začínám. Don Juan nejsem, to je klam, i když což mě těší, úspěch mám, sál se s námi točí, lasery cizích očí nás propalují ze všech stran. Je v tahu spánek tvůj a klid, ten, kdo si věří, chce vítězit, jsme o krok dál a já už vím, jak žít a tím si můžeš být víceméně jistá. Tu penhando lá que eu tá você barou numa neve manos con querer În grel ceea ce-și vorba e ceea ce Angla tu e angla sai non mi appena Dan matraio Jezu šova će bistra Samo otajo Jezu
tu pena. Ceea ce și vorba e ceea ce